Já jsem si vybral Máru Ryzáka, abych mu dal dárek. A vybral jsem si ho z toho důvodu, že se známe od malička. Začínali jsme tady, po 4 let tady jsme spolu už. Byli jsme spolu skoro pořád až do juniorky, pak Mara odešel a jsem rád, že jsme jako tady zase spolu. Nakonec mě tam napadlo, že mu dám brousek, aby si mohl nabrousit brusle, protože Mára má rád, když má nabroušený brusle. A taky aby furt nepadal, že v těch rohách, takže má brousek tady. Dárek jsem mu vybral Kulicha, protože Tonda je rád v teple a občas v tom obraném pásmu fouká. Mára, tady ti Ježíšek přines dárek, dáreček. Děkuju. No, tobě taky. Děkuju. Mě to krásně zabalili. Že? To bylo určitě z lásku balený. Hehe, čepice. Co, dobrý? Co to asi bude, Tondo? To bude asi foukací harmonika, nebo co? Skoda to trhá, člověče, to je precizně zabalený. A? Brusící obtahovací kámen. To můžeš asi něco naznačit? Ne, tak to jenom tak napadlo mě. Jo, díky tomu. Pěkný to. Ten je. Jo, ten Kulich taky dobrý. Přejeme vám veselé Vánoce. A šťastný nový rok. Dobrý, viď? Fantastický. Jsi se bral dárek, jo, sorry.